Prožila jsem šťastné dětství. Rodiče dělali, co mohli, aby mě správně vychovali podle tradic a obyčejů našeho národa. Cesta života se ale někdy zaklikatí a vinou některých rozhodnutí se zkrátka ocitneme v místech, kde jsme nikdy být nechtěli. Radost dětských let se záhy proměnila v bouřlivé dospívání. Laskavá přívětivost a jistota domova se postupně vytrácely. Nechci to příliš rozvádět. Stačí, když řeknu, že naplnění jsem hledala v mužském obětí. Nouzi o muže jsem neměla, byla jsem mladá a krásná, byli ke mně štědří. Moje náruč jich poznala víc než dost. Nic mi nechybělo. Vlastně až na jednu věc. Scházel mi pokoj srdce a klid duše. Když všechno stichlo, ozýval se ve mně hlas, tichý, jemný, přeslechnutelný, ale zároveň neuhasitelný. Říkal, že to, co žijí, není skutečný život. Jednoho dne nad ránem, zatímco vedle mě oddychoval jeden prominentní zákazník, do mé ložnice vtrhlo několik mužů. Bylo jasné, že si přišli jen pro mě. Toho, který se mnou strávil noci, vůbec nevšímali a ten se nepozorovaně vytratil. Za vlasy mě vyvlekli ven. Já jsem křičela bolestí, ale slitování jsem se od nich nedočkala. Znala jsem je. Byli to místní učitelé zákona, náboženská elita, duchovní policie. Dotáhli mě na nedaleké nádvoří chrámu a hodili mnou o zem. Zadýchaná, se slzami v očích, jsem ležela na zemi a neodvažovala se ani pohnout. Slyšela jsem hučení davu okolo. Po chvíli jsem si všimla, že mezi mnou a rozlícenými muži kdo si stojí. Byl tam podle všeho celou dobu, vlastně asi mě pohodili přímo před něj. Mistře Ježíši, oslovili jej muži, kteří mě dovlekli. Tuto ženu jsme přistihli v posteli s cizím mužem. Mojžíšův zákon ji odsuzuje k trestu smrti. Co tomu říkáš ty? Když jsem to uslyšela, srdce se mi téměř zastavilo. Jestli je to Ježíš z Nazareta, o kterém jsem už několikrát mluvila, tak nemohu uniknout trestu. Boží zákon daný našim otcům mluví jasně, moje jednání si zaslouží smrt. O Ježíši se povídá, že je Bohem seslaný prorok. Někteří dokonce tvrdí, že je to Mesiáš, tak jestli je to pravda, pak vidí až na samé dno mé duše. Nemá cenu cokoliv zapírat. Od něj se milosti nedočkám. Nastalo ticho, protože každý chtěl slyšet, co řekne. Ježíš však mlčel. Neříkal nic. Místo toho se sklonil k zemi a začal psát prstem do písku. Když na něj nepřestávali naléhat, postavil se a řekl: kdo z vás je bez hříchu, hoď po ní první kamenem. Pak se opět sklonil a zase začal psát. Něco takového nikdo nečekal, muži zmlkli. A po chvíli jsem slyšela, jak kameny z jejich rukou postupně padají na zem. Pak jeden po druhém odešli. Nakonec jsme tam zůstali sami. Odvážila jsem se zvednout hlavu a teprve nyní jsem mu pohlédla do očí. Ten okamžik si budu pamatovat do konce života. V jeho pohledu bylo něco, co jsem u žádného člověka dosud neviděla. Ani chtíč, ani opovržení, ani lhostejnost, ani zloba nebo odsouzení. Uviděla jsem skutečný soucit. Kam se poděli tvoji žalobci? Žádný z nich tě neodsoudil? Zeptal se. Ne, pane, hlesla jsem tiše. Ježíš se usmál a klidně řekl: já tě taky neodsuzuji. Tak jdi a už nehřeš. Ta slova byla, jako by mě skropil živou vodou. Poprvé jsem pocítila, že mě někdo opravdu miluje. Víte, jak to myslím? Opravdu miluje. Bez podmínek. Bez očekávání. Prostě miluje.